Dobrý den, vážení topoláři. Dneska přicházím z mý plantáže s netradičním videem, a to s nabídkou pomocí sklizni vašich plantáží na štěpku, co máte založený. Možná ne všichni to víte, ale asi před 2 lety jsme s Vukozem založili Topolářskou komisi České republiky. Jsou tam lidi z ČZU, z agrolesnictví, vědci, pár pěstitelů nás tam je. No a konečně už je trochu času začít se orientovat i na vás, pěstitele, v té naší malé republice. Takže bychom chtěli teď v první řadě pomoct s tou organizací těch sklizní, těch plantáží, které rostou. U nás to bylo tak, že se tomu věnoval Agrotech, tuším, Wood Capital, kteří sklízeli, ale v poslední době to je takový nemoc jistý, jak to funguje. Takže bychom chtěli udělat takový seznam lidí, kteří by v příštím roce a v těch dalších letech chtěli sklízet ty své plantáže. Mám to teda teď na starost já, takže mě neváhejte napsat, kdo máte plantáž a chcete sklízet, ideálně na e-mail p.spatenka@seznam.cz, kde mě napište, jak je to velká plantáž, spon, jak velký nebo starý stromy jsou tam, aby to zase samozřejmě nebylo přehnaný, protože ty řezačky na ten kombajn, tam je to tak zhruba do těch 12-13 čísel, kdy to ještě má smysl. A nebo je potom tady další možnost půjčit mašinu z Německa, to je na přední řídel traktoru velký hnaná, takže by stačilo vozit jenom tu hlavu, pač těch traktorů v republice je určitě spousta a to by vycházelo levnějc. No a jde teda o to udělat ten seznam těch lidí podle mapy, pak nějak zajistit to kolečko, aby ta doprava prostě se rozdělila a vyšlo to co nejlevnějc. No, takže kdo máte takovýhle stromy a chcete je uštěpkovat, dejte vědět. Nemáme teď na mysli ty vícefázové sklizně, kdy se to odveze někam na kraj plantáže a pak se to rozštěpkuje mobilním štěpkovačem, který přijede, ale jde nám převážně o ty plantáže, které jsou určeny přímo pro tu produkci štěpků a měly by se dělat jednofázové. Pokud však chcete sklízet i plantáže takhle vícefázově, tak klidně taky napište nebo zavolejte a určitě něco vymyslíme a naplánujeme, jak to udělat co nejlíp. Díky zkušenostem nejenom mým, ale i kolegů, kteří už sklízeli.